Tak jednoho by mohlo překvapit, že mezi experty na marketingovou komunikaci jsou i vyškolení, co to říkám vyškolení, normálně vystudovaní, záchranáři. Jedním z nich je Marcel Valo, tak se jdeme na něj podívat. Tak dámy a pánové, já jsem Laštovka a dneska je se mnou na drátě můj drahý kamarád Marcel Valo. Rád tě tady vidím, Macíku. Buď ahoj, zdravý. Ahoj. Nejenom, že jsi kamarád, jsi digi člověk, proto jsi tady. No, a všímám si, že máš na ruce úplně hezký jako takový počítač. Tak co kdyby jsi měl na ruce opravdový digitální hodinky, třeba takovýhle zlatý jedny tady pro tebe máme. Tak samozřejmě ty digitálky jsou největší tahák tohohle pořadu. Takže samozřejmě prohodím hned, to je takový rituál. Jsou krásný. Tak jsou jenom tvoje, když budeš mít náhodou pocit, že se ostly na rukou jednoho z tvých tří synů, tak když jak se ozvěte, můžeme to nějak vyřešit. Dobrý. No, jsou slušivý. Jo. Já jsem tě oslovil Macíku, což je přezdívka, není to zkomolenina nebo zkrácenina jména. Jak se z těch přezdívce dostal? No tak to se dostáváme hned k jedný z významných etap mého života. Ano. To je přezdívka udělaná z jména, žádný samozřejmě... Žádná záhada v tom není a dostal jsem ji při studiu oboru zdravotnický záchranář. Aha, já myslím, že je skautská. Není. Já jsem vlastně ve skautu, byť jsem tam strávil s nějakýma přestávkama 10 nebo 12 let, tak jsem tam nikdy si žádnou přezdívku nevysloužil. Nepovídej, tak já celou dobu všem říkám Macík, no to on to má ze skauta, proto je to Macík. To je jedna taková moje životní anomálie, že jsem ve skautu nedostal přezdívku. To se vlastně moc lidem nepodaří. Aha. A s Macíkem přišla i záchranáři, což byla taková jako velmi jako veselá parta lidí, který prošli tím studiem, který nebylo lehký, protože my jsme vlastně začínali s nějakou ambicí. Samozřejmě nejde to srovnat třeba se studiem jako medicíny, jako lékaře, proti tomu to samozřejmě je lehký. Ale obecně to lehký jako není a my jsme navíc procházeli programem, který měl končit jako bakalářský. Takže jsme měli všechny jako ty předměty nepříjemný, jako který pro ten bakalářský program byly nutný. Takže anča, chemie a tyhle ty krásné věci. Biochemie, no. Přeříznu si fibularis nebo něco? To je taková zajímavá věc, že zatímco lékaři se učí třeba na těch patologických ústavech to řezání, tak my jsme vždycky šli do živýho. Jo. Takže prosím vás, on vás tady pan Valo jako si prořízne, nebude vám to vadit? No. Něco takového. Vždycky, když se jako záchranář měl něco naučit, tak jsme se to učili někde jako přímo jako v provoze. Aha. A tedy vlastně jako... A co jsi teda měl za úkol na té praxi? Jednoduchý úkony. Zavádět nějaký... No, různý... Intervence. Různý kanilky... nebo cévky a podobně a pak, když jsme byli na sálech, tak se někdy člověk dostal k něčemu, jako řeknu, z toho odborného pohledu k něčemu zajímavějšímu, ale nic velkého. A co z tohohle toho ten člověk potom je? Jakože je to ta sestra, chytřejší sestra, vrchní sestra, nebo jsi potom jako opravdu ty záchrance, typicky ten, kdo jezdí, není v tom takzvaném randevu, v tom žlutém autě druhým, ale v té sanitě? Já jsem to studoval v době, kdy ta legislativa nebyla upravená a abych pravdu řekl, tak už dlouho v tom oboru teď nejsem, takže nevím, kam se to přesně posunulo. Ale my jsme se pohybovali vlastně přesně na hraně mezi tou sestrou a lékařem s tím, že vlastně pro jistotu, kdyby to nějak jako nedopadlo legislativně, tak my jsme si ještě při tom záchranáři všichni, kdo to neměl, tak jsme si dostudovávali i tu sestru všeobecnou. Mm-hmm. Aby jsme měli ten status té všeobecné sestry, která pracuje s nějakým pověřením odpovědné osoby. Nebo jak se
Ale pak ten záchranář už, a myslím, že dneska už je to posunutý, že ten záchranář může některý úkony dělat bez toho pověření, to znamená v té přednemocniční péči teda. Jo, jo, jo. Že tam můžeš vykonávat nějaké činnosti, které sestra by vykonávat neměla nebo nemá, a jezdíš v tom, když je to ten randevu systém, tak jezdíš v tom velkém autě. To znamená, většinu věcí řešíš ty. Je to něco, čemu se říká v Americe paramedic? Je to takový ten Jo, je to tak hrana, ale oni ty anglosaský státy mají tu legislativu udělanou jinak. Řekl bych tak jako, mají to posazený víc jako do praxe. Že, jo, jo. Že u nás jako, my jsme, já vždycky říkám, že prostě to je ten německý, rakousko-monarchistický systém, kdy jako, dbáme na všechny ty papíry, pověření, razítka, jo, aby bylo všechno hlavně jako vorazítkovaný. A ten anglosaský svět mi přijde, že je víc praktický. Prostě se někdo koukne, jak to chodí v praxi, jde to dělat jinak, moc nejde. Takže když to budete dělat takhle, tak je to jako ono. Jo. Takže tam ten paramedic v Americe, kor, tam když jsou ty vzdálenosti mnohahodinový, tak ten paramedic může v tom stavu nouze v podstatě dělat jako z našeho pohledu naprostý šílenosti. Jo. No. Já si vzpomínám na to, jak jsi mi vyprávil kdysi, že jako úkolem toho člověka, jako seš ty, je vlastně takzvaně oživovat do té doby, než přijede doktor, za každých okolností, a jeden jediný případ je, kdy nemusíš, když je dekapitace. Ano. No, nebo tam, když teda vidíš, že je hlava oddělená od těla, tak už jako nemusíš vést jako žádný oživovací pokusy. Nemusíš zahájit resuscitaci, přesně. My oba dva jdeme morbidním humoru, takže tím jako označujeme i tento díl jako lidí. S nějakou hvězdičkou. Pozor. Jak se dostal na dráhu teda záchranáře, zdravotní sestry, protože nakonec ve finále vidím, že děláš úplně něco jiného. Ale celý můj život až doteď, jo. Teď mám nějak asi krizi středního věku, tak mi přijde, že ten systém trochu selhává, ale jinak vlastně až doteď můj život vždycky ovlivňovala nějaká jako šťastná náhoda. Já myslím, ženská. Ne, šťastná náhoda. I moje manželka je taková moje šťastná náhoda, ale takže na dráhu záchranáře jsem se dostal tak, že mi jednoho ráno volá kamarád. Já jsem normálně jako spal a on říká, kde jsi? A já říkám, kde bych byl, spím? A on říká, teď máš jako přijímačky na záchranáře. A já říkám, tak to je nějaká mílka, já jsem se na něj podle mě nikdy nepřihlásil. A on říká, jo, já ti to neřek, já jsem tě asi před půl rokem přihlásil. Ale v pohodě, je to tady domluvený, máš náhradní termín. A já jsem takový, že když už mě tam přihlásil, tak jsem na ten náhradní termín šel a začal jsem tam jako studovat. No. Aha, no, ale pojďme od toho začátku. Nějaký vlohy jsi třeba někdy pochytil nebo něco. Já o tobě vím, že jsi Pražák, ale že jsi Davičák, to znamená člověk, který vyrůstal v takové té části, kde to byla samá posádka, samý vojáci, a že i ty tví předci jsou hrdinové. A tak bych skoro čekal, že jako není vyloučeno, že by si mohl být spíš jako třeba, když už je třeba armádní doktor, nebo armádní sestra. Tak, aby si mohl jako vůbec do armády, nevím, jestli to třeba časem nebudou měnit, tak musíš mít 100% zdravotní stav a ten já nemám. A, okay. Takže tato dráha určitě byla vyloučená, i když jako pravdou je, že když bych vzal nějakou zpětnou genetiku, tak mě to možná i to jako takový ten nějaký jako rodinný dotek, tak mě to k armádě v těch letech 14-15 jako nějakým způsobem i táhlo. Ale říkám, mělo to rychlej konec, protože tam musíš mít fakt 100% a to já nemám. Tak ale jsme oba dva ročník takovej, že jsme tu vojnu ještě měli povinnou, takže jsme museli hledat nějakou cestu, buď to teda na vojně to přežít, anebo se jí vesele vyhnout. Já naznačuju to, že ten tvůj background víceméně ti jako tlačil do toho, že minimálně lidi kolem tebe říkali, no tak to je přeci ten Valo. To je pravda. No. To bylo při všech odvodových řízeních, to bylo velký téma, takže byla paráda. Zkus jenom připomenout, jak moc významný to jméno je.
z tohoto pohledu? No, právě to bylo vždycky výborné u toho odvodového řízení, kdy tenkrát se ještě nosily slipy, takže tam člověk stál v těch slipech, pak jsem teda později přišel na trenky. Tímto se přiznáváš? Tímto se přiznávám. Jsi trenkař? Jsem trenkař. Ale tenkrát tam člověk stál v těch slipech před tou komisí, že jo, a chtěl to mít co nejdřív jako za sebou, protože to byla taková jako fakt trapná situace, kdy je tam těch 20 kluků v těch slipáčích prostě a čekají, co jim jako řeknou. Půlka z nich dělá, že neslyší, druhá půlka, že nevidí, jo. Třetí půlka dělá, že nemá nohu, no i když je vidět, že ji má. Prostě se tam kde kdo snažil o cokoliv. Takže se to člověk snažil co nejrychleji jako utnout, aby to bylo za ním. A u mě se to vždycky rozvedlo, takže já jsem před tou komisí v těch slipech stál prostě 15 minut a pan podplukovník si se mnou vždycky jako povídal o názorech na armádu a co by tomu řekl jako děda, čímž se teda dostávám k té historii, kdy děda byl vlastně generálmajor československé armády. Nebyl to teda člověk, který by se tam dostal až v těch mírových letech. Prošel dukelskýma bojema, dostal válečný kříže, chrabrost před nepřítelem, byl to takový ten fronťák, jak říkají ty starý chlapy. Byl to takový ten fronťák, který potom se toho zkrátka jako držel a asi mu to nějak jako vycházelo. Jak se dostal do armády, děda? No, vlastně my jsme z dědovy strany jsme rusínská národnost, což je vlastně ta hranice Polsko, Zakarpatská Rus, to říkají to srdce těch slovanských národů. No a protože byl vlastně v té oblasti Užgorodu, tak tam přišli, jestli si to dobře vybavuju, protože už jako mám mezery v rodinné historii, ale to nevadí. Tam přišli nějaký maďarský nacisti něco, kdo se chtěl zachránit, tak utek. Teď nevím, jestli už překročení hranic Ukrajinou, protože Zakarpatská Rus byla Československa, že jo? Tak jestli už překročení hranic Ukrajinou byl trestný čin, nebo až potom s Ruskem, no, takže je zavřeli všechny do lágrů a když bylo málo jako lidí, tak vlastně všem z těch lágrů, těm de facto politickým vězňům, který překročili ty hranice, tak nabídli, že můžou narukovat. No, takže, a kde byl v lágru? Takže narukoval. Tyjo, víš, že to nevím. Ne? No, tohle byla u nás v rodině taková věc, o kterých se nikdy nemluvilo. Jsem dědu nezažil, protože zemřel v roce 79, to znamená rok po mém narození. Ale i když jsem se na to ptal babičky nebo táty, tak vlastně vždycky říkali, že o tomhle děda nikdy nemluvil. Byla evidentně nějaká jako černá kapitola, o který se jako nemluví. Samozřejmě tam byly asi i nějaký jako morální rozpory, jo? Protože následně se samozřejmě stal velitelem v uskupení, který vlastně bylo v kooperaci s tím režimem, který ho předtím zavřel. Takže on byl v té souborové skupině se Sochorem, s Tesaříkem a prostě šli tím dukleským průsmykem. No, já nevím, jak ono to tam přesně bylo. Jo, on byl, myslím, tenkrát desátník u zpravodajců a nevím, jestli tam nebyly ty entity nějak jako jinak. On měl, jako byl u těch zpravodajců. Tam byla. No, říkám, ale vždycky je fascinovalo, on vlastně utrpěl dvě zranění v boji, jo, a říkal jsem si, kde je ta, dneska se koukám, jako čím trpíme my, jo, a tenkrát to prostě dvakrát na té frontě koupil, dvakrát se uzdravil a ještě se tam jako po třetí teda vrátil a znova si jako šel do toho terénu, to jako opravdu ta
Ta niterní síla musela být obrovská. Hmm. Jak se usnul v Praze, vyprávil? Jo, tak došel normálně. Došel takhle. A zůstal. A zůstal. Jo, zamiloval se tady našel do babičky. Si babičku a babička to byla jako městská holka tenkrát, měla maturitu asi z 11 předmětů. Dobrý z toho, myslím, a ta byla Pražečka. To byla z Prahy, no. Čtyři jazyky, hrozně jako vzdělaná, sečtělá dáma. Což samozřejmě člověk, když jako se s ní potkává jako dítě, jak to úplně neocení. Až když je člověk pak jako větší, ale to zase babička pak už brzo odešla relativně. Jo. Takže aha, no, aha. Tak jako bylo mi 20 asi. No. Jo, takže jo, ještě jo, telecí léta. No tak to jsi studoval na tu sestru. No až ve 22. Ve 22, no. Jo. No a co jsi chtěl dělat teda do té doby, když tě odvedli, neodvedli, jak říkáš, nakonec z nějakých zdravotních důvodů. Takže jsi nakonec byl ten, jak jsi jim říkal, štát kripl, že jo, vlastně. Ano. To bylo ještě dobrý, protože zrovna teďka je nějaký ten den vstupu do NATO, nebo něco to ano, dneska ano, možná, ano, ne, to natáčíme. 25 let, ano. Tak já se mě odváděl vlastně v době, kdy jsme těsně vstoupili do NATO. A oni, tenkrát jako armáda scháněla vlastně kohokoliv, kdo mluví anglicky, protože na to vlastně vůbec nebyla jako připravená. Takže já jsem ještě tak jako nabádal, že jako mají příležitost si odvést někoho, kdo jako to, ale nešlo to prostě. No. Nešlo to. No naznačuje, že ta angličtina hraje v tom životě nějakou roli, tak jak ses dostal k angličtině? Já jsem na jazyky úplný jako jelito. Jo. Prostě jako pro mě jako učit se cizí jazyk z knížky nebo jako to, takže naštěstí mám strašně hodnou mámu a tu jsem umluvil a poslala mě na rok do Ameriky. To tenkrát jako šlo na střední, asi to jde i dneska, no, byly prostě nějaký programy a odjel jsem v polovině 90. let na rok do Ameriky, tam jsem odmaturoval. Jako středoškola, kolik ti bylo let? No, odjížděl jsem, jak to bylo, odjížděl jsem, asi mi bylo 17 a vrátil jsem se v 18. Byl to úplně poslední rok, kdy jsem do toho programu mohl vstoupit, protože on je pro nezletilý, jako primár. Jo, jo, jo. To znamená, jo. Po příjezdu do Ameriky ti nějak do půl roku nesmí být 18 nebo něco takového. A kde jsi odstnul teda na té střední škole? Odstnul jsem se na Norfolk Catholic High School, což je jako takhle. Byli tam jako skvělí lidi, to jsem měl opravdu štěstí, ta katolická škola samozřejmě má jako řeknu jinou skladbu jako žactva i profesorstva oproti té veřejné škole v té Americe, v tom ten rozdíl je opravdu, nebo tenkrát byl, já vlastně nevím, jak je to teď, ale tenkrát ten rozdíl byl jako ohromný. Takže to jsem měl opravdu jako štěstí, ale zároveň to je uprostřed státu Nebraska, jo, což většina podle mě lidí nemůže vědět, kde to je, protože to o tom státě jako nic nejde. On je třikrát větší než jako Československo, samozřejmě, pětkrát větší než Československo. Ale je to úplný střed všech jako středů. Jo. Je to ta prostě. Ale tohle sledují lidi, kteří koukají na Big Bang a Penny je z Nebrasky. Jo, no, a nebo Lady Gaga zpívá o Nebrasce, takže možná si někdo to jako spojí s tí popkultury. Asi jo. Ale v té době je to takzvaný Corn State nebo Bible Belt. Cornhusker, no. Cornhuskers. A je to ten Bible Belt, to je takový to, čemu oni říkají, že ten pás těch křesťanských států a Nebraska patří mezi ně. Tak já vás myslím, že jsi byl v katolické škole. No? No, ale je to štěstí, protože jako jde o to, jaká rodina si tě jako vyzvedne, protože samozřejmě oni jako měli děti v té katolické škole, zároveň mi domluvili vlastně stýpko, protože ta škola je placená, ale mě dali vlastně stipendium. Takže to bylo takový jako dobrý, ale samozřejmě pro 17-letého kluka se usnul uprostřed Nebrasky ještě s tím, že já jsem fakt jako jim nerozuměl ani prostě jako Guten Tag. Guten Tag. A jak to teda probíhalo? Já jsem tam strašně trpěl. Dlouho jsem tam jako trpěl. Až tak jako jak se vždycky říká, hele, za první měsíc je to dobrý a za tři měsíce už mluvíš jako Američan. Tak jak já jsem jako blbej na ty jazyky, tak u mě se to zlomilo až po Vánocích. Jo, odjíždělo se tam o prázdninách.
Takže půl roku jsem fakt jako trávil se slovníkem, jako opravdu jsem musel si spoustu věcí jako dopřekládávat ze školy, abych vůbec jako... A měl jsi normální výuku jako s Američanama, nebyli tam ostatní cizinci? Mm-hmm. Ne, to vůbec, tak já jsem tam byl jediný cizinec na té škole. Když to navíc byl exot takový. Ne, vlastně ještě tam byl nějaký kluk z Německa, no ale ten měl tu angličtinu úplně jako někde jinde. A my jsme se... Ten měl guten tag. Ten byl v pohodě. My jsme se stejně na těch předmětech moc nepotkávali, takže... Oni mají ten systém, že si vybíráš ty předměty, což bylo zase super, no. Takže. No a takže se to zlomilo na Vánoce, kdy jsi nejel domů, že jo, tam si celou dobu byl, tak tu si konečně teda uměl jako si něco říct. Tak? No tam mi to nějak došlo, že vlastně, nevím, jsme byli na nějaký rodinný sešlosti, jo, tam je důležitý, že táta z té rodiny, který byl jako super chlap, tak on byl z 10 dětí, jo. Takže když se sjela rodina, tak se tam, nejbližší jenom, tak tam bylo 120 lidí v tom baráku, jo, čím, na té farmě. Čím prostě, přijeli? No, všim možný, auta byly zaparkovaný, nevím. Nepřijeli traktorama jako do Prahy teď farmáři. Takže, a tam o těch Vánocích na nějaký okýhle sešlosti vánoční 100 lidí, prostě klasický Vánoce, rodiny. Tak tam najednou jsem na konci dnes říkal, tyjo, já jsem vlastně jako celý den jako nevytáhl slovník, ani jsem se nikoho neptal, co to říkal, to je docela dobrý. Jo. Tak tam se to tak jako... No, tak ale zakončil si ty studia tam, odmaturoval si, udělal si tam nějakou zkoušku. Mám diplomek. No, tak vidíš, takže se vrátil zpátky a co dál teda? No a to bylo dobrý, protože... To bylo rok třeba 97 a to tady, ono se to jako fakt nezdá, jo. Ale ta angličtina tady byla strašně málo penetrovaná. Takže já jsem nějak jako, já jsem mámě slíbil, takhle, máma mi řekla, že tam odjedu jedině, když si udělám maturitu v Čechách, že neexistuje, abych jako si přivez tu americkou a nedochodil jsem tu střední. Okay. Takže jsem si ještě tady dochodil jako střední a pak jsem... To jsi byl za frajera, ne, tenkrát, když jsi přijel v tom 97. Jak říkáš, nebylo moc takových lidí jako ty, určitě nebylo zase tolik, ono se to na to vzpomíná, na to ta generace naše, ale... Jako vyprávělo se, vyprávělo se, lidi jako si... Chodil jsi na angličtinu? No, chodil, a to ještě jako... Takže ti to dávali paní učitelky jako... No, na vysvědčení jsem měl ještě trojku, protože to byl velký problém a k maturitě si teda paní profesorka přizvala rodilýho mluvčího, s kterým jsem to tam těch čtvrt hodiny odmluvil a ona mi stejně dala dvojku za, jako ne za angličtinu, ale já jsem si vytáhl, nevím, otázka Velká Británie, tak za ty znalosti mi jako dala stejně dvojku. No to ty reálie. Jako... No. Takže to, jasně, jsem prostě nevěděl, nevím, kolik žije v Londýně obyvatel. On se nám tady 8 milionů. No. Nebudeš se nám tady vytahovat, přeci ty jsi byl jako tady v Americe, že nám to tady budeš vykládat. Jo, jo. No, ale tak jako to důležitý říct, že mě to bylo vlastně úplně jedno. Jako, jako... No a po té střední, když teda říkáš, že ses jednoho dne probudil telefonátem, pojď hele, děláš přijímačky tady na sestru. No já jsem pak ještě učil na základce tu anglinu, protože na to byla zase výjimka, že vlastně když máš státní zkoušku z angličtiny, kterou já jsem si tady jako udělal, tak vlastně můžeš nějaký roky po maturitě smoh vlastně se státní zkouškou učit ten jazyk. Je to tak? Takže jsem, to byly hezký roky, protože bylo jich málo, ale hezký, protože tam byl člověk v kontaktu vlastně s ne zas tak jako malejma dětma, třeba když jsem učil druhý stupeň a oni, když vlastně jako cítili, že tu angličtinu ovládáš a že jim jako to umíš jako nabídnout, tak to jako chtěli hltat tenkrát. Pak přišel internet, že jo. Ten může za všechno, jo. Ten jako, no pro mě zvolky jako etap, jo. Jako vlastně i do té Ameriky jsem odjel vlastně jako náhodně, protože velmi dobrá kamarádka prostě řeknu jako z mládí, z té základky. Mi jednoho večera řekla, hele já tady rok nebudu a jedu do Ameriky a mně to přišlo nějak líto, tak říkám, tak já jdu taky. No jistě. A říkám, umluvil jsem tu mamku, která řekla, jo, tak si na to půjčíme a poslala mě do Ameriky, což jako velká oběť. V té době ono to nebylo málo peněz. No jasně, bylo třeba 250 000 a to. Ne, ono to vlastně, to byl vládní program, takže se platila jenom
jestli si to dobře pamatuju, tak se platila jenom letenka a zdravotní pojištění. Jo. A to bylo asi 100 tisíc. No ale v roce 96. Tak, to je skoro jako milion dneska. Takže myslím, hodně. Nebo, prostě. Nebo půl milionu dneska třeba. Ne? Takže hodně. No. Takže, no a to byla jedna důležitá etapa, protože vlastně jak se člověk vrátil, tak jenom díky té angličtině měl spoustu příležitostí. Hmm. Do toho přišlo teda mobilní telefony a k tomu jako internet. Jo. A to tady vlastně byl Eurotel, který řídili, vlastnili Američani, no a ty vlastně jim šlo hlavně o to, aby měli někoho, kdo se s nima domluví. Jo. Jo. A do toho já jsem vždycky psal nějaký články, já jsem, táta je novinář, strejda jako z máminy strany, prastrejdové jsou taky z novin, takže s tím jazykem taky pracuju a psal jsem už jako za mladé nějaký články, vtipný. Jako z dnešního pohledu, a jako do tištěných médií prostě. Jako záměrně vtipný, jo? Ne, že jako z dnešního pohledu je to vlastně vtipný, jo? Protože já nevím, tenkrát těch tištěných periodik vycházelo strašné množství, no takže vlastně jako kdokoliv něco napsal, poslal to normálně poštou do té redakce, tak oni mu to třeba za 120 korun otiskli. No, jo, to jsi měl ještě dobrý honorář. Aby měli ten, no bylo 6 stránek třeba. Dobře. Jo. Takže já jsem takhle jako vždycky jako něco jako psal a to. No a najednou přišla příležitost, kdy mi zavolal zase kamarád ze základky, jako mi tenkrát zavolal ten jeden, že mě přihlásil na záchranáře, respektive až jako to. Tak tenhle mi zavolal, že v nějakém Eurotelu, to jsem teda věděl, že tam asi zakládají internetový oddělení a že hledají internetové novináře. Jo, to byl ten termín tenkrát. Ale že musí umět anglicky, protože šéfové jsou prostě amíci. Jasně. A říkám, jasně, do toho jdu. A on říká, HTML umíš. A já, jasně, ale vůbec jsem nevěděl, co to znamená. Prostě to byla taková ta mladistvá drzost. No. Protože... A to bylo ale potom, co už si teda dodělal, jsi tu sestru. No, ne, ne, ne. Ne, to, ne, ne. To jo, právě, tak pardon. To bylo vlastně až potom. Já jsem doučil v té škole, začal jsem chodit na záchranáře a po prvním roku záchranáře, rok 2000 nebo 2001, začíná internet ve větším a někdo mi říká, pojď psát stránky eurotel.cz. Jo, jo, jo. A to bylo... dnešní jakože publikační řetězec a nějaký vizivy, v kterým se to dělá, nebo že ti to musí schválit segmenták. Jo. Prostě. No, možná žádný vizivik nebyl ještě ani. No, to vůbec nebylo. No. Takže člověk napsal ten text, pak nějaký se používalo tak, já nevím, do 20 HTML značek, který do toho doplnil podle toho, kde chtěl mít titulky, nadpisy, to prostě takhle to napsal, dal tam to HTML a nahrál to do nějakého jako publikačního systému, ale vlastně to bylo rovnou ostrý. Tam nebyl žádný publikační řetězec. Bylo to prostě venku na stránkách. Takže člověk dal prostě OK, šel na ty živý stránky, kouk se, jak to, jaj, tady to vypadá blbě, tak se tam vrátil, dal tam ještě nějaký ty HTML tagy. Jo, tak to už je pěkný, dobrý. Jo, a nikdo to po mně ani nečet, jo. Prostě já jsem dostal nějaký list k té službě, nějak jsem to napsal na ten internet a ono to tam vyšlo. A tam byla tenkrát jako super samozřejmě parta, protože to bylo úplně nový, jako všichni dělali to lidi, kteří chtěli být u té nové věci, takže se tam tenkrát tomu velel vlastně, on se jmenoval Angus, myslím, a pod ním jsme to nějak psali a já jsem přitom studoval a pak jsem tam nastoupil na full time a pořád to samý dělal. Furt jsem jako dělal to samý, internetový novinář, akorát se mi zvětšoval ten prostor toho zásahu, takže já jsem kromě vlastně jako B2C stránek nebo rezidentů psal všechny ty biznisový segmenty, to znamená, tam se dalo pak překlikávat, takže B2B, tam bylo SOHO, Small Office, Home Office, SMIčka, státní správa a korporace a pak tam začal vznikat takový malej jako prostůrek Customer Care. Ten se začal úplně jako z dálky, jako že by tam něco pro ty lidi mohlo to blikalo to z dálky. Jako tak... bejt. A pak nastal takový zajímavý moment, to už to ved Ondra Vík, což je vtipný v tom, že vlastně to byl můj
to byl šéf toho tenkrát už internetového oddělení, myslím, že se tomu ještě neříkalo ani digitál, jo, bylo to prostě internetový oddělení. A tam byla ta technická část, už jsme měli nějakou publikaci, už se to dalo schvalovat, jo, posunulo se to, během 3 let se to jako posunulo. A už i ty segmentáci mi to chtěli schvalovat, to bylo nejproblematičtější vlastně. Pozdravuju Janu Řezníčkovou, která tam je doteď, vlastně s nějakou pauzou, ale doteď tam je. Tak s tou jsem vždycky vedl strašný boje, protože ta jako se prala o každý slovo a já jsem, už tenkrát jsme jako začali řešit, že vlastně to ty lidi musí chtít číst něco, že jo, a ono se to neslučovalo s tím technickým jako zadáním té služby. No nicméně vedl to ten Ondra Vích, což je vtipný, protože on byl, myslím, synovec zase mýho ředitele ze střední školy, jo. Michala Vícha, jo, to mimo jiný člověk, který složil muziku k Cestě z města nebo ke Kouři. Jo, prostě takový, jsem měl štěstí na takový lidi inspirativní, takhle, který vždycky tam nějak vstoupili do toho. Čiže člověk, který se modlá kromě divadla Sklep. No, ano, jasně. Takže tam se to posouvalo. No a tam se Ondrovi Víchovi, promiň, podařilo ten náš web přihlásit, my jsme ho totiž dělali opravdu jako jedna k jedný čeština. Je to tak? A přihlásil ho do soutěže Stevie Awards. A což jako, myslím, že to běží do dneška, ne? Doufám, to, že jo, no. Myslím, že já se jsem taky jako, stejně přihlásil. Prostě internetový Oscaři. Velký, no. Jako, bylo to určitě jako velký, myslím, že to běží furt, no a my jsme ho vyhráli, jo. A byli jsme pozvaní do New Yorku na ten červený koberec, všechno, ale jak to byl, jak jsme byli úplně malinký odděleníčko, že? Tak to vůbec nikdo nebral jako v potaz. Takže Stevie nám normálně přišel DHLkem poštou, zabalený v bublinkatý folii s certifikátem, všechno, ještě nedávno tam někde stál na parapetu. Takže jsme vyhráli nejlepší firemní web světa, no. Vlastně tenkrát. No, vidíš to. No. Jedno je, že samozřejmě se dostaneš k případům, kdy jako si večer jako odfoukneš a řekneš si, jako mělo to smysl. Dneska jsem jako to někomu fakt jako třeba zachránil život. Prostě tě to ve 2 v noci takhle svědí, tak koukneš do toho zrcadla a říkáš, ježiš klíště, no to si nevyndám, tak musím zavolat, aby mi ho přijeli vyndat. A nakonec přijel chlapík z Irska a takhle v podpaží dnes krabici a to byl Google. No a my jsme takhle byli zhluklí na tom baru a jeden náš kolega byl, nevím, o metra půl vedle si jako zrovna tam jako objednával. Jo? A přitočila se k němu taková jako slečna a říká, vy jste taky ten záchranář, jo? A on říká, právě měl takový jako těžký den, kdy to sbíral jenom jako z ulice. Aj, aj, aj. A říkal, ne, já čistím ulice Prahy. A ona, tak to pardon. Jako odcupitala zase někam jako k nám. Takže třeba jako bych se jednoho dne chtěl naučit jako matiku třeba. Fakt jako hodně. Jo. A ne, že končím u nějaký rovnice od 2 neznámých. Jo. Tak chtěl bych jako, to by třeba byl můj jako sen. Dobře. Jako, jo, že, kdyby jsi mě zeptal, že by to jako to, tak říkám, tyjo, fakt bych se chtěl naučit matiku. A ani ne, protože bych chtěl dělat, ale jakože mi to přijde zajímavý. No. Tak já ti opřeju, ať ti to vyjde, co ti plní sny. Já jsem Laštovka, dneska byl se mnou na drátě můj drahý přítel Macík Valo. Děkuji ti za to, že jsi tady byl. Já děkuju moc, bylo to příjemný. Měj se moc dobře a nashledanou. Ahoj, nashledanou. Hrčíku, ahoj. My jsme vám chtěli říct tady s tímhletím chlupáčem, že celý epizody Ligy lidí jsou na herohero.co, jako civilní obrana, to se dobře pamatuje, lomeno Laštovka na drátě. A Arčí všechny zásady civilní obrany ovládá, třeba údery na kolenici, mávání žlutým praporkem. herohero.co, lomeno Laštovka na drátě, celý epizody Ligy lidí, tak se na vás těšíme, že jo?